Ahoj, vítám vás u čtvrté části povídání o případu Johnny Depp versus Amber Heard. Pokud jste ještě neviděli moje tři předešlá videa na toto téma, tak na ně určitě mrkněte, ať jste co nejvíce v obraze. Odkazy na předešlé části najdete v popisku pod videem. Dnes se zaměříme hlavně na výpověď samotného Johnnyho Deppa, který promluvil o svém dětství, o vztahu se svojí matkou, o tom, jaký byl vztah mezi ním a Amber ze začátku a později, když se to pokazilo a taky jsme si mohli vyslechnout spoustu, spoustu různých nahrávek, které byly poměrně usvědčující jak pro Ember, tak pro Johnnyho. Dále si přečteme některé opravdu hrozně znějící SMSky, které Johnny posílal svým přátelům a ve kterých o Ember mluvil velice ošklivě. Předtím, než začneme, bych ale chtěla popřát všechno nejlepší k narozeninám mým milým patronkám Kate von Hell a Marké H. Přeji vám vše nejlepší, hodně štěstí a hlavně zdraví a děkuji vám za to, že jste mými patronkami už tak dlouho. Tak a teď se už můžeme věnovat tématu. Johnny se v půlce druhého týdne hlavního líčení rozpovídal o svém dětství. Tím svoji výpověď začal. Řekli jsme si o tom už i v jednom z předešlých videí na toto téma, ale připomeneme si to i teď. Nejdříve vlastně řekl to, že se Ember rozhodl žalovat kvůli tomu, aby očistil své jméno, aby odkryl pravdu a udělal to prý hlavně pro svoji rodinu a děti, protože když ho Ember v roce 2016 obvinila z domácího N, tak už jeho děti chodili na střední a měli už svůj rozum a stávalo se prý to, že za nimi ve škole chodili lidi, spolužáci, a ukazovali jim titulní stránky časopisů a novin, ve kterých se o Johnnym psali negativní věci právě ve spojitosti s Amber. A Johnny uvedl, že chce teď před soudem popsat svoji pravdu. Jde mu hlavně o pravdu a o tom, aby svým dětem a známým dokázal, že není lhář a násilník. Dále uvedl, že měl velmi zajímavé dětství, o kterém se do určité doby domníval, že bylo normální. Ale nebylo. Prý se narodil v Kentucky a poté se jeho rodina hodně stěhovala. Když mu bylo asi sedm nebo osm, tak se přestěhovali na Floridu a tam se též stěhovali všude možně po státě. A jeho matka Betty Sue prý verbálně a fyzicky napadala jak Johnnyho a jeho sourozence, tak i otce. Matka po nich prý často házela věcmi. Někdy přiletěl popelník, jindy bota nebo telefon. Využila cokoliv, co zrovna měla po ruce. A o tom už byla v jednom z minulých dílů řeč. Bavili jsme se o tom ve spojitosti s výpovědí Johnnyho sestry Christy. Takže už víme i to, že Johnnyho otec rodinu opustil, když Johnnymu bylo asi 15 a opustil je právě kvůli tomu, že už nedokázal snášet chování své manželky Betty Sue. Ta po manželově odchodu propadla depresím a pokusila se o sebevraždu tím, že spolikala prášky. Johnny svoji matku našel, jak se potácí a z pusy jí teče pěna a chystal se zavolat na policii, když v tom se mezi dveřmi objevili jeho strýc a dva záchranáři. Betty byla odvezena do nemocnice a lékařům se podařilo jí zachránit život. Postupem času se prý Betty tak nějak uklidnila a na stáří s ní Johnny už vycházel velmi dobře. Kristy uvedla, že i přesto, jaká Betty k Johnnymu byla, jí Johnny prý naprosto zbožňoval. Přesně jí prý doslova uctíval. Měli prostě i přesto všechno velmi rád. Betty už je nyní po smrti, o tom jsme si už řekli, zemřela jen pár dní před tím, než Ember požádala o rozvod. Víme také, že když byl Johnny malý, tak před svojí matkou utíkal, aby se vyhnul nadávkám a bytí. A to stejné se pokoušel dělat i při hádkách s Ember, ale ona mu to moc neumožňovala. Nenechávala ho jen tak odejít. Když se Johnny pokoušel se vzdálit, tak se Ember prý rozčílila ještě víc nebo se rozbrečela. A jak říkám, tohle jsme už probrali, teď jsem to chtěla jen v rychlosti zhrnout a pokračujme. Johnny mu byla položena tato otázka. Jak vaše zkušenosti z dětství, kdy jste pozoroval své rodiče, ovlivnili váš přístup k vašemu vztahu se slečnou herd? Johnny odpověděl, ze začátku našeho vztahu byla slečna Heard, řekl bych, že to bylo příliš dobré na to, aby to byla pravda. Byla pozorná, milující, byla chytrá, milá a vtipná. Měli jsme toho spoustu společného. Oběma se nám líbil jistý druh blues a určitá literatura, takže asi rok nebo rok a půl bylo všechno naprosto úžasné. Konec citace. Potom si Johnny rozpovídal o prvním incidentu, při kterém mu chování Ember přišlo neobvykle divné. Bylo to prostě poprvé, kdy se tak nějak zarazil a řekl si, že je něco špatně. Ember prý vytvořila jakýsi zvyk, takový rituál, který praktikovala pokaždé, když Johnny přišel z práce. Bylo jedno, jestli přišel domů nebo na hotelový pokoj. Prostě když přišel, tak ho Ember usadila na sedačku, vyzula mu boty a nalila mu sklenici vína. Když to udělala poprvé, tak to Jenny mu přišlo trochu divné, protože se prý s ničím podobným předtím nesetkal. Amber ho prostě opečovávala tak, jako nikdo předtím. A to je tak nějak v pořádku, s tím Johnny problém ještě neměl. Proč by taky měl, ale problém nastal, když Johnny tento rituál porušil, protože takhle to potom probíhalo pokaždé, když Johnny přišel z práce a jednou přišel během toho, co Ember telefonovala nebo prostě byla zaneprázdněná a Johnny se rozhodl, že si ty boty sundá sám, že tím nebude Ember obtěžovat. Sedl si na sedačku, sundal si ty boty a potom k němu přišla Ember a v obličeji měla takový velmi zvláštní výraz a zeptala se ho, co si to teď udělal, co jsi to udělal a on na to, co tím myslíš, o čem mluvíš a ona odpověděla, sundal si z boty a on, Jo Sundal, byla si zaneprázdněná. A na to Ember řekla, že to je její práce, že to nemá dělat on sám, ale ona. A potom mu došla pro tu sklenici vína. Johnny ho to velmi zarazilo, protože si všiml, že to Ember hluboce zasáhlo. On to bral jako něco, co není nějak vážné, ale ji to vyloženě ranilo. A to prý byla první věc, která mu jaksi nesedla a potom se začal všímat dalších podobných divných maličkostí, a postupně se to nabalovalo a za další rok nebo rok a půl z ní byl úplně jiný člověk. Hned potom to bylo Johnnymu řečeno, že o Ember bude řeč za chvíli, ale teď má mluvit o své kariéře v Hollywoodu a o tom, jak se dostal k herectví. A o tom jsem vám chtěla říct už na začátku příběhu a bylo pro mě těžké to nechat až na tento čtvrtý díl, protože mi to přijde moc zajímavé, ale i tak si myslím, že jsem to trošku nastínila v těch minulých dílech, no. Johnny uvedl, že se k herectví dostal úplně náhodou. Vždycky toužil být hudebníkem. A do Los Angeles se přestěhoval jako 20-letý se svojí kapelou, protože chtěli prorazit. Ale po nějaké době se kapela rozpadla a nastalo období, kdy Johnny neměl s kým hrát a potřeboval si nutně najít práci. Hlásil se no, o práci všude možně, například v obchodech s oblečením. Neměl prý ani na nájem a jeden jeho kamarád, tehdy ještě v podstatě neznámý Nicolas Cage, Johnny mu řekl, že by měl zkusit herectví. Řekl mu prý, a proč se nedomluvíš schůzku s mojí agentkou? Myslím si, že jsi herec, že by si mohl být herec. A Johnny mu na to řekl, že udělá cokoliv, že se klidně setká s kýmkoliv, protože se nachází v opravdu svízelné situaci. Nick Cage said, uh, you know, why, why don't you meet my agent because I, I I think you're an actor, I think you could be an actor. Unless I said, look, I'll meet anybody, you know. The one at this point. No a tak se Johnny Prasad setkal s Nikovou manažerkou jménem Eileen Feldman, která ho poslala na casting za castingovou režisérkou Annette Benson, která nabírala herce na film Noční můra v Elm Street. Potom se Johnny setkal přímo s režisérem filmu, tedy s mužem jménem Wes Craven, který Johnnyho nakonec obsadil do jedné z rolí. Ale Johnny tou dobou s herectvím neměl žádné zkušenosti a ani netoužil potom stát se hercem, ale nabídli mu 1284 dolarů týdně a to se prý nedalo odmítnout. A potom přišly další a další filmy a Johnny přišel na to, že už jaksi nemůže vycouvat, je z něj herec a muzikantem jako takovým už prostě nikdy nebude. Johnny uvedl, že se nechtěl stát muzikantem nebo nechce stále stát muzikantem tou cestou, že by využil své slávy nabité z herectví. Prý má pro muziku moc velký respekt na to, aby v ní prorazil díky tomu, že je slavný herec a nechtěl, aby se z něj stal nějaký idol teenagerů. Protože z toho, co jsem pochopila, asi mohl dostat nějakou nahrávací smlouvu. Ale víte, jak to chodí. Um, musel by zpočátku dělat spíš to, co po něm chce nahrávací společnost, a předpokládám, že to chtěli udělat komerčnější než Johnny. A tak se na to vykašlal a odmítl. Tak to na mě prostě působí z toho, co sám řekl. Protože on uvedl vyloženě to, že z něj chtěli udělat idol náctiletých. A to jakoby nechtěl, o to nestál. No a tak se prostě smířil s tím, že je z něj herec, a potom uvědomění, že nebude muzikantem, se rozhodl, že herectví bude studovat a zlepší se v něm. Nejdříve prý herectví studoval v Loft Studium, které už je zavřené, a dále byl jeho mentorem například i Saunders Seeket a Johnny dle svých slov přičetl snad všechny důležité knihy o herectví a zjistil, že aby byl člověk dobrým hercem, tak nemůže hrát, nemůže předstírat. Musí uvěřit a potom už jen reagovat. Člověk se musí naučit jen, jak si reálně reagovat. Johnny by se sám označil za herce až od doby, kdy pracoval na filmu Četa z roku 1986. Až tehdy prý tak nějak věděl, co vlastně dělá. A i když byl velmi známý už před natáčením Pirátů z Karibiku, tak Piráti z Karibiku naprosto změnili jeho život. Předtím ho sice lidé poznávali úplně všude, ale potom už to přerostlo v jakousi, v jakousi posedlost – Lidé začali přelézat plot a snažili se dostat k němu domů a bylo to zkrátka horší, o dost horší. Johnny se bál o své děti a musel rozšířit tým ochranky. Uh, je prý velmi uzavřeným člověkem a doteď si nezvykl na to, že přišel o svoji anonymitu. Nikdy prý netoužil potom být tak slavný, jako je teď. I v kapele prý nechtěl být frontmanem, nechtěl být hlavním zpěvákem, chtěl být jen v pozadí a v klidu si hrát na kytaru. Johnny se ani nedívá na své filmy, protože má pocit, že je tam na plátně někdo jiný. No a Johnny začal hrát na kytaru, když mu bylo 12. Celou pubertu prý jen hrál na kytaru a poslouchal hudbu a také maloval. A tak u soudu přišla řeč na jeho malby, protože Johnny opravdu moc rád maluje a občas si kreslí i v průběhu řízení. Někteří lidé za to Johnnyho kritizují, a jiným to naopak přijde sympatické. Potom byl Johnny vyzván, aby on sám promluvil o svých závislostech, o své závislosti na omamných látkách, protože do té doby jsme o tom slyšeli jen od Ember a jejich právních zástupců. No a Johnny uvedl, že to všechno začalo už, když byl malé dítě. Prí jasně pamatuje, jak ho jeho matka požádala, aby jí donesl prášky na nervy. Které měla v kabelce zavěšené na dveřích. Jemu bylo tou dobou pouhých pět let a už tehdy se zamýšlel nad tím, co přesně to je a co to dělá, tedy ty prášky. Prostě už v tom věku tak nějak věděl, co to je. A když mu bylo jedenáct, tak se něco stalo a potřeboval se uklidnit, ale nevěděl jak. A napadlo ho, že si vezme mámin prášek na uklidnění a vzal si ho a bylo mu líp. Prý to nerad přiznává, ale skutečně potom matce brával prášky a užíval je sám. A dělal to prý, protože nevěděl, co jiného má dělat. Nevěděl, jak jinak si ulevit, jak se sklidnit. A když byl v pubertě, tak jeho vrstevníci rádi chodili na párty a prostě pařili. A Johnny dle svých vlastních slov nikdy nechodil jakoby pařit. Prý nikdy neužíval omamné látky pro zábavu, ale aby si ulevil aby ho to otupilo a mohl se cítit normálně. uvedl. Bylo to nutností v těch momentech, kdy si přejete uniknout své vlastní mysli, své vlastní hlavě. Konec citace. Takže v 11 letech Johnny začal brát léky na uklidnění, které brával své matce, a krátce na to se poprvé setkal i s Marynou, a v 15 už Johnny mohl říct, že vyzkoušel v podstatě úplně všechny drogy. To prý ale neznamená, že byl pod vlivem nepřetržitě a po celý svůj život. Tvrdí, že měl období, kdy si třeba i několik let nedal ani skleničku alkoholu. Čeny uvedl, že není pravda většina toho, co o jeho závislostech a chování na drogách řekla Ember. Prý pro ní bylo jen snadné toho využít. A dále řekl. Nejsem žádný maniak, který potřebuje být neustále pod vlivem. Ve skutečnosti jsem před Austrálií a vlastně i v Austrálii byl už 18 měsíců bez alkoholu. Konec citace. K těm obdobím, kdy Johnny nepil nebo byl čistý, dodal, že jich bylo poměrně dost. Nebyl třeba v průběhu natáčení filmu Strach a hnus v Las Vegas nebo také při natáčení filmu Donny Braskow, během kterého musel dodržovat přísný dietní režim musel jíst pětkrát denně, pít pět proteinových drinků denně a musel cvičit 3 až 4 hodiny denně, jelikož měl za úkol nabrat nějakých 9 až 13 kg svalové hmoty. No a Johnny na většině toho, co občas bral, nebyl závislý. Závislý byl dle svých slov jen hlavně na lécích. Na opiátech, například na roxikodonu. A dál se stal závislým, Tuším dokonce i na paracetamolu. Když natáčel čtvrtý díl Pirátů z Karibiku, tak měl v jedné scéně vyhodit židly oknem. Když se o to pokusil, tak ucítil bolest, jako prout elektřiny od spodu své páteře do levé nohy. Musel k lékaři a ten mu na bolest předepsal právě roxikodon a toho se Johnny trochu lekl. A obával se, že se na tom stane závislým. No a stalo se tak. Dále řekl: A není to tak, že ty pilulky berete, abyste se sjeli. Berete je, protože jak se stanete závislými a neberete je, tak začnete pocitovat nepříjemné abstinenční příznaky. Konec citace. Čunyprý tyto prášky, opiáty, bral dlouhé čtyři roky, možná i pět let nebo trochu déle. Propadl jim předtím, než Ember poznal a ze závislosti na nich se vyléčil až během toho, co byl ženatý s Ember, během toho pobytu na svém soukromém ostrově na Bahamách. Potom už prý Johnny nikdy opiáty nepožil a nikdy si je už ani nedá, jelikož by jim jistě znovu propadl a to by znamenalo, že by si znovu musel projít peklem při odvykací kůře, která pro něj byla snad tím nejhorším, co zažil. Potom opět přišla řeč na to, jak Johnny poznal Amber Heard. Uvedl, že s Hunterem Thompsonem plánovali sfilmovat jeho román Rumový denník, který Hunter napsal už v roce 1959, ale vyšel až v roce 1998. Sehnali potřebné finanční prostředky a začali plánovat natáčení, ale Hunter si bohužel vzal život a tak projekt začal vést hlavně Johnny protože on tu knihu z rozhovoru s Hunterem znal skrz naskrz a věděl, jak přesně má zpracovat ten film, protože ten se měl od knihy trochu lišit. Johnny oslovil herce, režiséra a scénáristu Bruce Robbins, který už byl tou dobou 27 let v důchodu a přemluvil ho, aby režíroval rumový deník. Bruce měl na starosti i casting a jednoho dne Johnny mu řekl, že se kvůli roli Shenold už pětkrát setkal s řečkou jménem Amber Heard. Bruce Johnny ho informoval, že si ale stále není jistý Embrinými hereckými schopnostmi pro daný film a požádal ho, jestli by mu Johnny neskusil předčítat s ní. Johnny naznal, že lepší bude, když se s Ember prostě jen potká a prostě když se dají schůzku a on si prohlédne, jak Ember reaguje, protože, jak jsme si říkali, Johnny má za to, že herectví je jen o tom umět dobře reagovat. Je to jen o reakcích. No a když prý Ember uviděl, tak prý hned s jistotou věděl, že je Shenold, kterou by Hunter chtěl. Prý to prostě byla ona. Řekl si prý, ano, ta by mě klidně mohla zabít. Ember nakonec danou roli dostala, ale to neznamenalo, že byla po dobu natáčení s Johnem v kontaktu každý den. Pracovali spolu poměrně zřídka kdy, ale když se v jedné scéně políbili, tak to podle Johnnyho působilo příliš reálně. Bylo tam něco, co tam být nemělo, vzhledem k tomu, že oba byli tou dobou zadaní. Toho dne po práci Ember za Johnnym přišla do jeho přívěsu a povídali si. Pili víno a opět se políbili. Ona chtěla dokonce i zůstat déle, ale Johnny to prý utěl. No a o dva roky později se Johnny a Vanessa rozešli, jelikož se Vanessa toužila vrátit zpět do Francie a Ember se někdy tou dobou též stala svobodnou takže krátce na to se Amber a Johnny dali dohromady. A jak jsme si již řekli, zpočátku bylo všechno naprosto perfektní, ale po roce až roce a půl se to začalo měnit. Johnny uvedl, že lépe by se to dalo popsat tak, že se mu spíš všechno začalo tak nějak odhalovat. Věci začaly vyplouvat na povrch a odhalovat pravou tvář. Popsal například i to, že mu Ember nedovolovala, aby šel spát, kdy chtěl. Museli chodit spát spolu a jinak to v žádném případě nešlo. Řeč přišla i na Johnnyho první setkání s rodiči Ember a také s Whitney, se sestrou Ember. Johnny uvedl, že mu Whitney i hned přirostla k srdci a říkal jí ségra. Z počátku vztahu mezi Johnnym a Ember prý Whitney bydlela u svého tehdejšího přítele Shona a Ember bydlela na Orange Avenue v Los Angeles. Johnny byl dotázán, jestli uh, s ním Whitney někdy brala drogy, a on odpověděl, že ano, a že k tomu došlo asi tak třikrát. Následně se Johnny rozpovídal o tom, že uh, Whitney jednu dobu sháněla bydlení a tak Johnny nabídl jeden ze svých bytů v budově Eastern Columbia. Whitney tam potom s přestávkami žila několik let a nikdy nemusela platit nájem. No a potom Johnny musel odpovědět na otázku, kdy se začalo měnit chování Amber Heard vůči němu. A Johnny odpověděl, že po tom incidentu s vyzouváním si prý začal všímat dalších věcí. Amber s ním začala komunikovat úplně jinak. Stala se neomylnou, jelikož musela mít vždycky pravdu a nedávala Johnnymu prostor se vyjádřit nebo ji opravit nebo vysvětlit, co jak myslel. Nechtěla slyšet nic jiného, než to, co tvrdila ona sama. A když se snažil něco vysvětlit, tak se Embrina frustrace zvyšovala. Potom mu začala nadávat, znemožňovat ho, ponižovala ho a postupně to přerostlo v časté ostré hádky. Johnny řekl: Když probíhá dialog mezi dvěma lidmi, tak musí oba lidé mluvit, ale nebyla možnost se vyjádřit. Dívala se na mě jako na blbce. Konec citace. Potom to podle Johnnyho přerostlo ve fyzické násilí a Embr ho začala být. Někdy do něj strčila, jindy mu dala facku nebo po něm i něco hodila. Dále měl Johnny popsat, co pro něj znamená výraz monstrum. Na úvod řízení emření právní zástupci ten termín hojně používali a označovali tak Johnnyho. Říkali, že když se opil, stávalo se z něj monstrum a to monstrum poté napadalo Ember. Johnny uvedl, že tímto výrazem Ember popisovala jeho démony, jeho problémy s drogami a alkoholem, a nejdříve tomu celému vlastně říkala démoni a později to slovo začala používat, i když byl Johnny naprosto střízlivý. A začala výraz démoni střídat se slovem monstra nebo monstrum a u toho potom už zůstala. Johnny promluvil také o tom, že drogy nebral jen on, ale i Amber. Užívala prý hlavně MDMA, houbičky, extázy a ráda pila alkohol. Požadovala po něm, aby přestal pít, přitom ona též byla poměrně dost a někdy zacházela tak daleko, že si alkohol dopřávala před ním, ale požadovala, aby si nenaléval. V podstatě ho provokovala. Johnny popsal i jednu ze svých cest do Londýna, při které navštívil svého kamaráda, herce jménem Christopher Lee. Johnny do Londýna přiletěl, aby se zúčastnil společenské akce oslavující Leeovi životní a pracovní úspěchy. Johnny si toho večera po 18 měsících abstinence připel s Kristofrem a jeho ženou a později toho večera o tom Ember řekl. Měli říct, že si dal půlku skleničky šampaňského a rád by si čas od času dopřál jednu nebo dvě sklenky vína. Ale Ember se kvůli tomu naštvala, zvedla se od stolu a odešla pryč z té akce. Může to tedy působit, jako že byla přehnaně manipulativní a přehnaně ho kontrolovala a nedávala mu žádný prostor. Ale na druhou stranu, uh, Johnny byl alkoholik. A co vím, tak alkoholici by si neměli dávat ani tu skleničku, ani ně. Uh, Někteří to určitě zvládají bez problému, ale obecně by alkoholik prostě nikdy pít neměl. Takže Amber pro někoho díky této historce může působit jako starostlivá manželka, která se bála, že její manžel znovu propadne alkoholu. Potom opět přišla řeč na květen 2014 a ten let z Bostonu do Los Angeles. Johnny uvedl, že se krátce před letem se svojí sestrou bavil o tom, že by se rád začal léčit ze své závislosti na oxycodonu. Léčebný program pro něj měl vést nám již dobře známý doktor Kipr. A pod jeho vedením se vlastně Johnny potom na Bahamách také vyléčil. Velkou roli v tom se hrála i Amber, o tom jsme se už bavili v jiném videu. Ona trvala na tom, že u toho léčení musí být. Podle ní šlo o to, že chtěla být oporou svému manželovi a nechtěla, aby tam s ním v tak těžkých časech byl jen doktor Kipr a zdravotní sestra Debbie Lloyd. Každopádně podle Johnnyho ho Ember chtěla jen přehnaně kontrolovat. Trvala na tom, že bude mít na starosti jeho léky a bude mu je podávat. No a dále Johnny promluvil o svatbě. Uvedl, že jeho dcera Lily Rose se odmítala na svatbu dostavit, jelikož neschvalovala Johnnyho vztah s Ember. Neměla Ember ráda, a to z mnoha různých důvodů. Dodal, že jeho děti jsou v mnoha ohledech o dost rozumnější než on. Tímto výrokem se snažil poukázat na to, že jeho děti měli Ember přečtenou od samého začátku. Na programu svatebního dne stálo doslova večeře, tanec a drogy, což je zvláštní. Ale nebyl to jen Johnnyho nápad. Ember si podle něj toho dne dala více drog než on. On si dle svých slov dal jen Marinu, ale ona a její přátelé si dávali i všechno ostatní, všechno možné. Potom se opět řešil ten australský incident, při kterém měl Johnny přijít oprst. A o tom si nebudeme říkat znovu jakoby do detailu, protože to jistě všichni znáte na spaměť z minulých videí. Zmíním to opravdu jen v rychlosti, abych k tomu mohla přidat nové informace. Říkali jsme si vlastně už i to, že Johnny uvedl, že k hádce došlo, jelikož se Ember nelíbilo, že chtěl sepsat manželskou smlouvu. Je to to stejné jako předmanželská smlouva, ale Johnny to chtěl sepsat až po svatbě. No a Ember to prý dost rozčílilo a co jsme si neřekli je to, že mu při té hádce vyčetla, že není ani v jeho závěti. Měla mu říct prostě, nejsem ani ve tvé závěti. Opravdu nechápu, jak mu něco takového mohla říct, protože oni spolu Nebyli nějak extra dlouho, manželé byly snad 2 až 3 měsíce, takže to je opravdu zvláštní. No, uh, Amber se odmítala uklidnit, uh, nechtěla to nechat být a za chvíli Johnny mu začala nadávat. Hodila po něm láhev vodky, která ho minula, uh, on začal být ve stresu, chtěl si ulevit a tak vzal jinou láhev a začal z ní tu vodku pít. To Ember namíchlo ještě víc, hodila po něm další láhev a ta se mu rozbila o ruku položenou na kamenné desce linky. A to Johnny mu usekl část prstu, kterou mu následně v nemocnici přišli. Johnny lékařům lhal o tom, jak se to stalo, řekl, že to byla nehoda a Ember z toho vynechal, aby neměla problémy. Johnnyho zástupci soudu ukázali fotky, které byly pořízené hned po tom incidentu v nemocnici a to bylo velmi přesvědčivé. Na fotkách měl totiž i tu skvrnu na tváři, která podle něj vznikla při tom, když mu Ember típla cigaretu o tvář. Teď přidám uh, novou informaci. Udělala to prý i hned potom, co mu ta láhev usekla prst. On chvíli nehybně stál a nemohl najít slova, a v tom Ember vzala hořící cigaretu z popelníku a típla mu ji o tvář. Potom se Johnny rozmluvil i o tom problematickém hojení prstu. Hojilo se to hrozně špatně, už jsme si říkali i o tom že se Johnnymu do prstu vracela infekce. A chci jen dodat nové info, a to je to, že Johnny trpěl o to víc, že na tu bolest nemohl užít žádné extra silné léky, nemohl užít žádné opiáty, protože se bál, že by se na nich stal znovu závislý. Bylo to pro něj velkou zkouškou, ale prý to zvládl. Následně došla řeč opět na ten incident na schodišti, při kterém byla přítomná i Whitney, sestra Amber. No a potom Johnnyho tým pustil nějaké nahrávky, které byly velmi, velmi usvědčující. Ty nahrávky Ember určitě výrazně poškodily. Podle mě je to jeden z největších důkazů proti ní. Já vám pustím části těch záznamů, protože to musíte slyšet sami. Na prvním audiozáznamu se Johnny s Ember baví o tom, jestli si Ember pamatuje incident z předešlého dne, při kterém ho vyhodila buď z místnosti nebo z bytu a když byl mezi dveřmi, tak ho těmi dveřmi jakoby bouchla. A dále je tam řeč o incidentu v koupelně, kdy Ember Johnnyho též uhodila dveřmi, ale tentokrát těmi od sprchy. Prostě mu je zavřela jakoby do obličeje a přitom ho bouchla do hlavy. A za chvilku si řekneme o tom, jak to popsal Johnny. Ale teď si pustíme část té nahrávky, a to část, ve které Embra reaguje na to, z čeho ji tam Johnny osočí. Bits. Teď budeme pokračovat tak, jak se pokračovalo u soudu. Takže si rovnou přehrajeme druhý kousek, ve kterém můžete slyšet. Jak se Ember přiznává k tomu, že po Johnnym házela věcmi, konkrétně hrnci a vázami. Zde to je. No a třetí záznam je snad nejdůležitější, jelikož v něm se Ember přiznává, že vyvolala a začala fyzickou hádku. Fyzický, jakoby spor, prostě, prostě, že ho napadla. A říká tam, že ho uhodila. Teď si pojďme říct, co Johnny vypověděl o té první nahrávce. Popsal incident z té sprchy. Prý byl prostě ve sprše, protože unikl do koupelny před Embřinou špatnou náladou. Věděl, že se zase k něčemu schyluje a raději se vzdálil. Šel do koupelny, chtěl si dát sprchu, ale uh, všiml si, že do koupelny přišla Ember. No a právě proto, že věděl, že je poměrně rozčílená, tak si raději přidržel dveře od sprchy, aby tam za ním nemohla, pokud by se o to snažila. No a taky, že se snažila prý, se celou svou váhou opřela o dveře do sprchy, které se otevíraly směrem dovnitř a Johnny se snažil ji přetlačit a dařilo se mu to, ale v tom Ember jako by vykřikla bolesti, řekla něco jako „A moje prsty nebo moje noha. A Johnny se polekal, že si Ember zaklínila nohu pod dvířka sprchy a nechtěl, aby si ublížila nějak víc a hned si ji zeptal, co se děje a přitom se jako sehnul, prý si vloženě klekl a podíval se, co se Ember s tou nohou stalo. V té chvíli byly dveře trochu otevřené, takže se mohl podívat a v tom mu Ember ty dveře kopla do hlavy. Prý ho to zhrozilo a zarazilo. Stoupl si a zeptal se jí, co to sakra mělo být. A hned na to mu Ember dala pěstí do čelisti. Když se potom Johnny s Ember bavil o tom, co se stalo a chtěl si to s ní vříkat, tak mu Ember tvrdila, že to zveličuje, že se nestalo nic až tak vážného. A Johnny už nevěděl, kde je pravda, a proto chtěl ten jejich rozhovor nahrát. Chtěl si prostě být jistý, že nepřehání. A to, co se dělo, pokud se to dělo tak, jak Johnny říká, bylo to, že ho Ember manipulovala technikou, která se nazývá Gaslightning. Cituji z ženy CZ: Gaslightning je forma psychické manipulace, kdy ve vás chce druhý člověk zasít pochybnosti o určitých událostech. Začínáte spochybňovat svou vlastní paměť a vnímání reality. Najednou si nejste jistí, zda se tak opravdu stalo, nebo jste něco řekli. Díky tomu má prostor vás manipulátor citově vydírat a zneužívat. Cílem gaslighterů je dosáhnout toho, aby na nich oběť byla závislá a tím pádem využitelná k dosažení osobních potřeb či cílů manipulátora. Ačkoliv taková manipulace může mít mnoho různých forem, v jádru je gaslighting komunikační technika, při které někdo způsobí, že budete spochybňovat svou vlastní verzi minulých událostí. Většinou to má vyvolat pocit, že ztrácíte kontakt s realitou. Ve svých mírnějších formách nerovnoměrnou mocenskou dynamiku ve vztahu. Většinou to má vyvolat pocit, že ztrácíte kontakt s realitou. Ve svých mírnějších formách nerovnoměrnou mocenskou dynamiku ve vztahu. Partner je ten, kdo určuje a vždy ví. A v nejhorším případě to lze považovat za formu kontroly mysli a psychického týrání. Konec citace. Ke konci to byla trošku volnější citace. No, a oběti této manipulace uvádí, že se často cítí zmatení, bojí se, že jsou přecitlivělí, přehnaně se všem omlouvají, mají pocit, že je něco špatně, ale neví, co přesně, a mají pocit, že dřív bývali uvolněnější a šťastnější. Mají také problém s jednoduchým rozhodováním. A je toho více, ale. Opravdu nemůžeme se tu o tom bavit do nekonečna. Proto chci jen říct, že terapeuti doporučují takovýmto lidem, kteří mají pocit, že na ně partner tuto techniku manipulace používá, aby si hátky nahrávali nebo aby si vedli deník a psali do něj důležité informace, aby věděli, že něco nepopletli a aby věděli, že jsou manipulovaní. Takže není divou, že Johnny ty hádky někdy nahrával. Nebyl si jistý realitou a potřeboval ujištění. Dále se řešila další velmi důležitá věc. Zarážející věc, která Johnny mu opět velmi pomohla. Amber prý Johnny mu darovala nůž a na čepeli bylo a Astala Muerte XX Slim, což se dá přeložit jako um, do smrti, až do smrti. XX to je polybag polybag a Slim to je přezdívka, kterou Johnny Amber dal. Ona byla Slim a on Steve. Inspirovali se filmem z roku 1944 s názvem Meet a Nemít. Hlavními postavami byly právě Slim a Steve, kteří mezi sebou měli velký věkový rozdíl a v tom se Johnny a Amber zhlédli. Film byl samozřejmě natočený podle románu Ernesta Hemingwaye. Tak to zní stručný popis díla na webu i literatura.cz. Mít nebo nemít, jeden z nejznámějších románů Ernesta Hemingwaye z období hospodářské krize, Epizodické dílo přepíná mezi pašeráckými eskapádami kapitána rybářské lodi a skicou manželství spisovatele pobývajícího v Havaně. Konec citace. Zpět k tomu noži Johnny vypověděl, že mu Ember nůž darovala buď na Vánoce nebo narozeniny v roce 2015. Ukázka fotografie toho nože u soudu byla opravdu dobře načasovaná. Těsně předtím si přítomní v síni mohli vyslechnout audionahrávky, na kterých se Amber přiznává k tomu, že Johnny ho napadala. Házela po něm věcmi a vadilo jí, že před ní Johnny prchal a že se snažil hádkam vyhýbat. Amber v nahrávkách nepopřela žádnou věc, ze které ji Johnny obvinil a ani jednou neřekla něco v tom smyslu, že by se Johnny choval stejně, nebo prostě neřekla, ale ty si mě taky uhodil, nebo něco podobného. A pokud by to Johnny dělal, tak proč by to Amber neuvedla? Na závěr jedné z těch nahrávek mu dokonce řekla, že se Johnny choval, že se zachoval obdivuhodně. Sice to řekla hrozným tónem, ale řekla to. Řekla, že udělal správnou věc. Takže po tom, co se přehrály tyto záznamy, Amber pro mnohé jistě působila jako oběť o něco míň než předtím. A když přišla řeč na nůž, tak to všechno jakoby potvrdilo, protože proč by Ember dávala nůž někomu, koho se bojí? Někomu, kdo ji bije? Proč by to někdo dělal? Zní to opravdu hodně nelogicky. No a potom se Johnny rozpovídal i o incidentu, který se podle Ember měl stát 15. prosince 2015. Takže právě v době, kdy Johnny mu uh, darovala ten nůž. Amber tvrdí, že jí dal Johnny hlavičku a přitom jí zlomil nos a ona tak musela dalšího dne vystoupit v talk show s modřinami pod očima a zlomeným nosem. Vystoupila v late night show Jamesa Gordona, e, neříkám Gordona, říkám Cordna, je to late night show with James Gordon a Johnny uvedl, že se to stalo trochu jinak. Prý Amber skutečně dal hlavičku, ale neudělal to schválně. Byla to nehoda. Stalo se to prý tak, že když byl v tom jejich bytě v budově Eastern Columbia, tak najednou utržil ránu zezadu do hlavy. Nevěděl, co se děje, ale záhy si uvědomil, že ho uhodila Amber. Prý se zhrbil a snažil se krýt, ale Amber nepřestávala. Proto se otočil a uchopil ji tak, aby ji chytil obě ruce. V podstatě ji jakoby pevně objal. Ale v průběhu toho, co se snažili uchopit, uh, se prý s Ember vzájemně ťukly čely. Ale netekla jí krev z nosu, protože ji Johnny čelem neuhodil do nosu. Prostě si jen ťukly čely. Prostě čelo a čelo. Žádný nos nebyl dotčený. I přes toho Ember i hned osočila z toho, že jí dal hlavičku a zlomil jí nos. Prý odešla do koupelny a potom se vrátila a v ruce držela kapesník, na kterém byly červené skvrny. Johnny si myslel, že je to krev, ale zjistil, že šlo jen o červený lak na nechty. Tedy to je to, co tvrdí Johnny. Ember podle něj vůbec neměla zlomený nos. A já za sebe musím říct, že pokud to bylo tak, jak říká Ember, tak mě překvapuje, že se tedy domnívala, že má zlomený nos a nešla s tím k lékaři. Nebo nevím, prostě mě překvapuje, že si o tom nepromluvila třeba jen s doktorem Kiprem. Proč by mu to neřekla? Zlomeně na nosu není zrovna žádná maličkost a je zvláštní, že o tom nejsou žádné lékařské záznamy a že si to Ember nenechala ošetřit. Před soudem o tom aspoň do té doby nevypovídala ani její zdravotní sestra, takže to je něco, co mě trochu zaráží. Zkrátka si myslím, že kdyby se jí to stalo, kdyby se jí to skutečně stalo, tak by s tím někam šla. Nemyslím si, že by lékařům řekla, že to má od Johnnyho, kdyby to tak opravdu bylo, ale podle mě by si to musela nechat ošetřit. A to, že Amber zlomený nos neměla, jde podle mnohých poznat i z toho samotného interview v té talk show, z toho jejího výstupu tam. Amber tam totiž v jednu chvíli udělala takový výraz, takový obličej, ve kterém dost pokrčila nos. Všude jsem četla, že něco takového člověk se zlomeným nosem nemůže udělat, protože to opravdu hodně bolí. A tak jsem se musela zeptat mého přítele, jak to měl on, protože on jednou měl zlomený nos a potvrdil, že on by ten výraz tehdy opravdu udělat nemohl. Prý je to nesmírně bolestivé. Takže já nevím, možná záleží i na tom, jak je ten nos zlomený, ale opravdu hodně lidí tvrdí, že ten obličej by Embry jen tak udělat nemohla. Pokud měl um, někdo z vás uh, někdy zlomený nos, tak nám prosím dejte vědět váš názor na věc v komentářích. Dále lidé tvrdí, že by Ember při té talk show musela mít na nose nějaký otok, ale ona tvrdí, že jí stihl splasknout, jelikož si nos sledovala. To též nevím, jestli až tak možné, ale pokračujme dál. Johnny promluvil i o té oslavě embřiných 30. narozenin. O tom jsme si řekli v minulých dílech, snad úplně všechno, ale teď víme trochu víc o tom, jak Johnny toho večera odešel. Říkali jsme si, že měl toho dne důležitou schůzku, na které se probírala jeho finanční situace, jelikož mu jeden z jeho bývalých účetních um, nasekal velké finanční problémy. Myslím, že uh, ten účetní jakoby neplatil daně a Johnny o tom nevěděl. Schůzka se protáhla a Johnny tak přišel na Embřinu oslavu skoro o dvě hodiny později. Ona mu to vyčítala a po oslavě ho kvůli tomu i napadla. Johnny si prý lehl do postele a četl si a Ember se šla odlíčit a převlít se do pyžama a když potom přišla do ložnice, začala ho být. Oni ji chytil za ramena, posadili na postel a řekli, že odchází a poprosili, aby se z té postele už nezvedala, aby za ním nechodila a nenásledovala ho. Ale ona se stačila zvednout i ještě, když byl Johnny mezi dveřmi v ložnici a přistoupila k němu a Johnny se jí zeptal, co chceš dělat, chceš mě znovu uhodit, tak do toho uhoď mě. A Ember to udělala. On se jí potom zeptal, jestli tedy dostala, co chtěla, jestli je to to, co chtěla, a jestli by ho chtěla udeřit ještě jednou. No a Ember asi chtěla, protože ho uhodila znovu. Na to Johnny řekl: "Dobře. Teď si skončila." Vzali za ramena a odvedli k posteli. Posadili a znovu jí řekl, ať ho nenásleduje, ať ho nechá být a informovali o tom, že odchází. Vzal si pár věcí a odjel pryč do svého jiného domu. Naposledy tedy Ember viděl v noci z 21. na 22. dubna 2016. Potom s ním mluvil až 20. května 2016, když jí po telefonu oznámil, že mu zemřela matka. A v tu chvíli si tak nějak uvědomil, že život je krátký a je důležité ho trávit se správnými lidmi, a přimělo ho to k důležitému rozhodnutí. Rozhodl se, že požádá o rozvod ale nechtěl to ukončit ve zlém. Když o tom Ember informoval, tak to prý též bylo přes telefonát. Um, Řekl že nebude uvádět žádný směšný důvod rozvodu a rozhodně nebude uvádět, že ho byla. Chtěl to ukončit hezky a chtěl říct v podstatě to, že ani jeden z nich nechtějí papír a mít pocit, že jeden druhému vložně patří jako majetek a chtějí tento aspekt vlastnictví z toho vztahu odstranit. Mně to moc nedává smysl, vyzní to skoro, jako kdyby se nerozváděli, přitom šlo o rozvod a neměli už spolu potom být, ale nevím, možná s ní Johnny potom plánoval neoficiálně být dál, ale tak se nevyjádřil. Řekl, že chtěl, aby ten vztah skončil. A nikdo ho při tom řízení nepožádal o vysvětlení, takže tohle je tak nějak všechno, co vám k tomu můžu říct. Dalšího dne, 21. května 2022, Johnny Amber viděl osobně. Poprvé od té její oslavy 30. narozenin. Původně jsme měli za to, že Johnny za Amber přijel do toho bytu jenom kvůli tomu, aby si odtud odnesl nějaké své věci, které pro něj byly důležité. A už jsme si říkali i o tom, že při té návštěvě Amber na Johnnyho křičela přestaň mě být Johnny. A nevěděli jsme, proč to udělala. Johnnyho ochranka totiž tvrdí, že byli každý v jiné místnosti, takže to nedávalo smysl. Ale Johnny nám konečně osvětlil celý ten incident trošku víc a možná nám tak nějak přiblížil možný důvod toho, proč to Ember zakřičela. Za prvé, o to, aby přišel, ho požádala sama Ember. Chtěla si prý promluvit o tom rozvodu a chtěla mu toho prý hodně vysvětlit. Ale ano, Johnny tam šel i proto, aby si vyzvedl ty věci. Johnny do bytu přijel s bodyguardy Seanem Betem a Cherim Judgem a poprosil je, aby počkali před bytem na chodbě a byli připraveni zasáhnout, kdyby ho Ember napadla. Johnny se s Ember nejdřív bavil úplně v klidu a každý seděl na jiném konci sedačky. Mluvili spolu i o tom incidentu s fekáliemi v jejich posteli, který byl pro Johnnyho poslední kapkou. Ember mu měla říct, že se tam vykáleli její psy, ale Johnny tomu nevěřil. Na tribuně svědků se této výmluvě vysmál s tím, že sbíral hovínka těch psů, žil s nimi a rozhodně neprodukovali hovínka tak velkých rozměrů. Ember v průběhu tohoto rozhovoru s Johnem začala telefonovat se svojí kamarádkou jménem Ayo a bavili se spolu i o těch fekálích a smáli se tomu. Dělali si srandu z toho, že si Johnny myslel, že pocházeli od člověka. Johnny vypověděl, že Ember ten telefon vzal. Dal si ho k uchu a řekl I.O. toto, cituji. Můžeš si ji nechat, je celá tvá. Konec citace. Potom Johnny telefon pohodil na sedačku, zvedl se a šel do kuchyně. V tom doby vtrhla Rocky Pennington a začala na Johnnyho křičet, ať nechá Ember na pokoji. Ember začala křičet ono, Johnny přestane mě být a křičela to do telefonu na Ajo, aby to slyšela. Ale Johnny prý nebyl a stál asi 6 metrů od ní. No a v tom do bytu vběhli i ti jeho dva bodyguardi a Ember vypadala překvapeně, když je uviděla. Ale i tak, Johnny mu ještě řekla: Tohle je naposledy, co jsme tohle provedl, Johnny. A potom Johnny a jeho ochranka odešli. Krátce na to přijeli právě i ti policisté a nenašli na Ember ani v bytě žádné stopy po násilí. V minulém nebo předminulém dílu jsme si ukazovali videozáznam, který policisté pořídili, když do toho bytu přijeli. 23. května se Johnny dozvěděl, že Ember stihla požádat o rozvod dřív než on. 27. května se z médií dozvěděl, že Ember požádala o zákaz přiblížení kvůli domácímu N. Podotkl, že se zprávy o tom šířily jako rakovina. Celé to prý metastázovalo a jeho to moc trápilo. Zaměstnávalo to jeho mysl dnem i nocí po velmi, velmi dlouhou dobu. Nakonec se však s Ember dohodli. Dohodli se na majetkovém vyrovnání a zhodli se i na prohlášení pro média. Johnny souhlasil, že Amber vyplatí 7 milionů dolarů a ona přímo v rámci vyrovnání slíbila, že celou částku daruje na charitu s tím, že částku rozdělí na půl. A 3,5 milionu dolarů půjde pro dětskou nemocnici v LA a druhou půlku obdrží ACLU, když se Johnny dozvěděl, že Ember tuto skutečnost oznámila veřejnosti, rozhodl se, že půjde a rovnou nějaké peníze pošle jedné z neziskovek. To ale Ember nepotěšilo. Ba naopak, dost ji to nahněvalo. No a potom přišel ten nechválně proslulý článek, který Ember napsala pro Washington Post v roce 2018, a v důsledku ji Johnny žaloval za urážku na Následně Johnny podstoupil křížový výslech od embřina právníka Bena Rottenborna. Křížový výslech je velmi důležitý. Johnny a jeho tým totiž během jeho výpovědi celkem zabodovali, ale všechno může být zmařeno dobře provedeným křížovým výslechem, pokud se právník ptá na správné informace a spochybní informace, které byly krátce předtím prezentovány. Při křížovém výslechu se právní zástupci většinou ptají jen na otázky, na které lze odpovědět pouze ano nebo ne, jelikož tak je snažší udržet si ten obraz toho, co chtějí vytvořit. Je dobré nenechat toho člověka, toho svědka příliš mluvit a okecávat odpovědi. Svědek bývá v průběhu křížového výslechu pod velkým tlakem, protože právník zastupující druhou stranu bývá v této fázi dost agresivní a ptá se svědka na otázky, na které by většinu odpověděl opravdu jinak. Ale když můžete odpovědět jen ano nebo ne, tak často odpovíte tak, že potom opravdu vypadáte špatně. Ku příkladu, pokud někoho hodíte omylem, tak se vás správní zástupce vašeho odpůrce může zeptat jen na otázku uhodil jste v průběhu té hádky onu osobu ano nebo ne. A vy můžete odpovědět jen ano. A neměli byste dostat prostor to okecat a říct, že to vlastně bylo celkem nevinné. No ale po křížovém výslechu světkovi ještě jednou pokládá otázky právní zástupce, který zastupuje stranu, pro kterou svědek vypovídá, a snaží se zeptat se na ty otázky, které svědka nebo jinou dotyčnou osobu nejvíce poškodily. Nebo snaží se připomenout ta témata, která ho nejvíce poškodila. A je tedy možnost to celé napravit a okecat to. Takže to jen, abyste věděli, o čem je řeč. My se tady nikdy nebavíme způsobem, který vám je cizí. Vždycky chci všechno vysvětlit co nejvíce lidsky, takže snad to dává smysl a víme, co je ten křížový výslech. Tomu je podroben každý ten svědek. No a zástupce Ember, Ben Rottenborn, takto vyslechl i Johnnyho Deppa. Hned ze začátku Ben po Johnnym chtěl, aby mu potvrdil, že předtím uh, u soudu uvedl, že ho někdy slova a nadávky, které mu jeho matka říkala, ranili víc, než když ho byla. A Johnny potvrdil, že to řekl a že to tak v dětství skutečně někdy cítil. Potom Ben po Johnnym chtěl vědět, jestli souhlasí s tím, že týrání ve vztahu nemusí být jen fyzické, ale i verbální. Prostě má mnoho podob. A Johnny souhlasil, že to tak je. No a my víme, že Johnny Ember dost nadával. Hned o tom bude řeč. Takže tohle bylo pro Bena poměrně významné. Dále se Ben snažil změnit pohled přítomných na Johnnyho otce. Johnny o něm mluvil jako o člověku, který se vyhýbal násilí. Byl prý hodný, milý a násilí se na něm sice dopouštěl, ale jen když mu to nařídila Betty Sue. Podle Johnnyho to bylo tak, že Johnnyho matka po jeho otci někdy chtěla, aby dal Johnnymu výprask. Sám od sebe prý otec Johnnyho netrestal. Ben Rottenborn však z Johnnyho v průběhu křížového výslechu dostal informaci, že ho jednou otec přece jen udeřil do tváře a to tak moc, že Johnny spadl na zem. Potom Ben předčítal SMSky, které si Johnny posílal se svým kamarádem Paulem Bettany. Johnny v těch SMSkách o Ember mluví velmi, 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 velmi špatně. Johnny se porotě i hned omluvil za to, co v těch sms svému příteli psal. Pojďme si ty zprávy přečíst. Pochází z června roku 2013, takže je Johnny Paulovi poslali ještě před tím, než se s Amber vzali. Vlastně ještě před tím, než se vůbec zasnoubili. Johnny Paulovi napsal. Pojďme upálit Amber. Paul odepsal, cituji. Promyslel jsem si to a nemyslím si, že bychom Ember měli upálit. Je příjemné být v její společnosti a je příjemné na ní pohledět. Plus, nemyslím si, že je čarodějnice. Mohli bychom samozřejmě zvolit anglický postup a provést test utonutím, nebo spíše potopením. Co ty na to? Notabene, mám bazén. Konec citace. V této SMS-ce Paul naráží na test, který se prováděl za dob inkvizice. Cituji z webu .cz. K honům na čarodějnice docházelo v Evropě a Severní Americe. Kromě nelidského mučení a vynucených přiznání museli obvinění podstoupit i řadu krutých a zvrácených zkoušek, které měly přisedící u inkvizičního tribunálu přesvědčit o jejich vině. A jednou ze zkoušek bylo vhození osoby do vody. Osobě obviněné z čarodějnictví se svázely ruce a byla vhozena do vody. Voda jakožto posvátný prvek měla nečistou duši odmítnout a nechat ji vyplávat na hladinu. Neviný člověk se logicky měl začít topit. Aby se předešlo nechtěným utonutím, začaly se později okolo těl nešťastníků uvazovat lana, aby se mohly vytáhnout zpět na břeh. Vzácně však docházelo k případům, kdy se domělá čroděnice skutečně nepotopila. Třeba v roce 1613 se v anglickém Bedfordu provedla zkouška potopením u ženy jménem Sutton a její dcery Marie. Jako zázrakem se jim podařilo dvakrát vyplout na povrch. Samozřejmě, že za to skončili na hranici. Konec citace. Um, chtěla jsem těm, kteří nevěděli, o co šlo, vysvětlit, o čem Paul mluvil. Přijde mi to zajímavé a důležité. Na tu polovu SMS Johnny odepsal toto. Pojďme ji utopit předtím, než ji upálíme. Potom znáčelním její zhořelé tělo, abych se ujistil, že je mrtvá. Paul odepsal. To jsou přesně moje myšlenky. Pojďme se ujistit předtím, než ji prohlásíme za čarodějnici. Konec citace. Dále si čety zprávy mezi Johnem a Paulem, které si ti dva poslali skoro o rok později, a to 30. května roku 2014. A připomínám, že 24. května 2014 Johnny a Amber letěli tím soukromým letadlem z Bostonu do Los Angeles a na tom letu měl Johnny podle Ember hodně pít, měl být agresivní a měli kopnout dozad nebo do pozadí. Johnny však během řízení uvedl, že si dal možná tak pár skleniček šampaňského, vlastně skoro nepil a agresivní nebyl. V té SMS, kterou si teď přečteme, Johnny, ale psal o něčem trochu jiném. Napsal Paulovi toto. S tím pitím skutečně musím přestat. Pil jsem celou noc předtím, než jsem Ember minulou neděli vyzvedl a letěli jsme do LA. Hnuskámo, žádné jídlo po celé dny, prášky, tím Johnny nemyslí tablety, ale bílé prášky, jako prášky, sypké prášky, půlka láhve visky, tisíce Red Bullů a panáků vodky, pilulky, dvě láhve šampaňského v letadle. A co dostaneš? Zlostného výtržnického divocha se za Zatemnělou myslí, pokřikujícího nadávky a urážejícího každého blba, který se přiblíží. Končím. Připouštím, že jsem fakt v pěli, když si vylévám zlost na osobě, kterou miluji. A v podstatě kvůli ničemu. Jsem příliš starý na to, abych se takhle choval. Ale prášky ve smyslu tablety jsou v pohodě. Konec citace. Takže Johnny v této zprávě píše o tom, že měl v letadle uh, celkem dvě. Láhve šampaňského, nejen skleničky, nebo skleničku, jak tvrdil. Teď si pojďme přečíst zprávu, kterou Johnny napsal své dlouholeté kamarádce Peti Lee Smith. Petty je 75-letá americká zpěvačka, hudebnice, spisovatelka, textařka a básnířka. A Johnny jí 8. června 2014 napsal zprávu ve znění. Mé zlato Petelí, miluji tě, uctívám tě a nic se mezi námi neděje. A tím má Johnny na mysli, že na pety není nijak naštvaný. Dále napsal, jen jsem neskutečně moc zaneprázdněný prací na filmu, tady v Bostonu. A pak jsem musel zpět do LA za dětmi. Když jsem byl v New York City, tak šlo jen o krátké návštěvy. A sprzněné a nabité hroznými hádkami s Ember. Poslal jsem to a opil jsem se a pohnojil jsem to. Byl jsem ze sebe tak zklamaný. Vlastně naposledy, když jsem tam byl, tak jsem k tobě skoro přišel pěšky, asi v půl čtvrté ráno. Nemohl jsem zastavit pláč. Zbožňuj tě a potřebuji tě. Tak moc s tebou potřebuji mluvit. Vidět tě, obejmout tě. Potřebuji se ti vyspovídat. Potřebuji přítele, kamarádku. Potřebuji se vybrečet a zasmát. Potřebuji tě. Prosím, odpust mi mé nezodpovědné mlčení a to, že jsem tu pro tebe nebyl, když jsi mě potřebovala. Je to ostudné. Už se to nikdy nestane. Mám tě moc rád a moc si vážím našeho hlubokého a jedinečného přátelství. Žiješ uvnitř mě asi jsi mojí nejlepší přítelkyní. Jsi mým záchranným lanem v tomhle špinavém a kluském světě. Zemřel bych pro tebe. Zabíjel bych pro tebe. Mám tě rád. Navždy tvůj Johnny. Konec citace. E, pro nás byla tedy důležitější spíš ta první část SMSky a zdá se, že i v tomto případě Johnny mluví o tom incidentu v letadle. Samozřejmě nemluví jen o něm, ale neodpovídá to tomu, co tvrdil. On říkal, že se prostě s Embro v tom letadle nehádali. Ona podle něj byla ve špatné náladě a on si jen kreslil a žertovněj kopl do pozadí, aby odlehčil atmosféru ale ji to naštvalo. Ember tvrdí, že to ze Sarandy nebylo a že ji Johnny kopl tak moc, že dokonce spadla. A Ember si o tom incidentu psala i s Johnnyho tehdejším manažerem a asistentem a ty SMSky máme k dispozici. A já jsem vám je už četla, tuším v úplně prvním videu, na toto téma. Takže je tu teď nebudu číst všechny, ale pojďme si to připomenout, protože mně nepřijde, že ohledně tohoto incidentu Johnny říká úplnou, úplnou pravdu. Svědčí o tom ty SMSky, které poslal Paulovi i Petty a ty SMSky, které si psali Amber a Johnnyho manažer, též vypovídají o něčem jiném. Johnny se snažil tvrdit, že ty SMSky, které si s Amber psal jeho manažer, byly psané tak, aby Amber obměkčili a aby se ti dva usmířili. Ten manažer měl podle Depa za úkol Amber uklidnit a měl jí napsat cokoliv chtěla slyšet. Ale jak říkám, mnoha lidem to nesedí. A já opravdu nejsem nijak zaujatá. Uh, vůbec. Tohle je prostě jen můj názor. Neříkám, že Johnny v tom letadle Ember vyloženě napadl, říkám tím spíš to, že minimálně pil a pil víc, než původně přiznal. Sám to v jedné té zprávě napsal, takže, takže tak. Pojďme na ty zprávy mezi Ember a Johnnyho manažerem, které si ti dva poslali po tom letu z Bostonu do LA. Ve zprávě z 25. května roku 2014 manažer píše, že je Johnny mu špatně, je v bolestech, ale všichni se o něj starají a měl být spát. Ember manažera žádá, aby jí dal vědět, kdyby se něco stalo. Třeba kdyby se Johnny mu přitížilo. Následně manažer píše, že se Johnny prospal a je mu trochu lépe. Rozhodli se, že najmou doktora Kypra, který mu pomůže s odvykáním. Ember píše, že se jí Johnny ještě neozval, což očekávala, a manažer jí dává vědět, že Johnny mu blbne telefon a snaží se ho restartovat. Píše, že se jí Johnny jistě brzy ozve a dodal i toto. Myslím, že ti teď napsal a cítí se opravdu hodně provinile a ví, že se choval špatně. Chce se sebou něco dělat. Dnes ráno se o tom jasně vyjádřil. Konec, citace. Ember odpověděla: Ano, ale já nevím, jak s ním teď mám vycházet po tom, co mi včera udělal. Nevím, jestli s ním mám zůstat. Potřebuji čas. Manažer napsal. Opravdu, moc tě chce vidět a je rozrušený. Ember napsala: Podívej, on má za to, že si tohle nezaslouží. Je jasné, že nemá ponětí, co udělal a v jaké míře. Kdyby k němu byl někdo opravdu upřímný a řekl mu, jak hrozné to bylo, byl by zděšený. Muž, kterým Johnny je, by byl ponížený. A rozhodně by mi neřekl, že si tohle nezaslouží. Mrzí mě, že si plně neuvědomuje vážnost svého včerejšího jednání. Bohužel, já si to všechno pamatuji do detailu. Manažer odepsal. Bylo to nechutné a on to ví. Byl znechucen, když jsem mu řekl, že tě kopl. Pobrečel si. Nebyl jsem u toho, když ti poslal tu druhou zprávu. Přečetl mi ji a já mu řekl, že by ti to posílat neměl. Potom poslal tu třetí zprávu a seděl a brečel na posteli. Je ztracený malý kluk a potřebuje všechnu pomoc, kterou mu můžeme nabídnout. Je mu to moc líto, což by mělo. Ember v další zprávě píše. Tohle už udělal spoustu krát předtím. Tokio, ostrov, Londýn. Na to si nepamatuješ? A vždycky jsem zůstala. Vždycky jsem mu věřila, že se to zlepší. Ale za nějaké tři měsíce jsme vždycky zase zpátky na začátku. Na to Steven odepsal poslední zprávu ve znění: Já vím, je to hrozné, ale je to jen jedna stránka muže, do kterého jsi se kdysi zamilovala a který se zamiloval do tebe. Vím, že tě to bolí a máš na to veškeré právo. A on to ví. Konec citace. 18. prosince roku 2014 Johnny Amber napsal následující. A mimochodem, nebudu číst celou zprávu. Přečtu jen to nejdůležitější. Ve zprávě stojí: Je to pryč. Zbavil jsem se toho. Zašel jsem příliš daleko. My, lomeno já, máme k tomuhle chování sklony. Vždycky si vyčítám, když vědu, nebo hůř, když vědeš ty. Nechci v tomto chování pokračovat. Proto budu tvrdě makat s cvokařem. Omlouvám se, že jsem tě zklamal a omlouvám se za mé špatné chování. Konec citace. Tato zpráva je důležitá, jelikož v ní Johnny píše o tom, že si vyčítá, když na Ember věde. Ale je to myšlené tak, že na ní vyjede ne ve smyslu nadávek, ale bytí. No a dále Embrin právník před soudem přičetl i SMSky, které Johnny 17. ledna roku 2013 poslal tuším jednomu z jeho bodyguardů. Napsal pro tu idiotskou krávu. Tři vykřičníky. Johnny tím má na mysli Ember. myslím, že jí zařizoval odvoz, takže říkal, že ho chce pro idiotskou krávu. Omlouvám se za ta zprostá slova. V další SMS napsal Provedu. Profackuju tu hnusnou, zprosté slovo, předtím, než ji pustím dovnitř. Neměj obavy. Konec citace. No, takže to není úplně OK. Tyto zprávy jsou značně znepokojující a rozhodně by se to nemělo přehlížet. Johnny napsal, že Ember profackuje a to je pro něj hodně špatné. A strašné jsou i ty nadávky, které použil. Takže zde můžeme vidět, že ten jejich vztah byl neskutečně toxický, už jen co se té verbální stránky týče. Johnny Ember nadával opravdu hodně, ale stejně tak i ona jemu. Stejně tak i ona jemu. Nám jde však hlavně o to fyzické násilí a ta SMSka o tom profackování Johnnymu určitě značně přitížila. Teď chci ještě připomenout SMSku, kterou Johnny poslal svému kamarádovi Isaacovi Bruch. O té zprávě jste už určitě slyšeli. Johnny v ní napsal: Doufám, že mrtvola Embers zhnije v kufru Hondy Civic. Takže tak. Dále Ben přečetl SMS, o které jste už též určitě všichni slyšeli. A aby to bylo autentičtější, tak vám sem tentokrát vložím záznam ze soudní síně, abyste si to mohli poslechnout sami. Zde to je. Teď bych už ty SMSky nechala stranou. Ano, bylo jich víc, ale nemůžeme si tu říct o všech, protože to bych potom musela přeříkat v podstatě celé, celé řízení, a to nejde. Na konci dne, byl to pátek, Ben nechal přehrát znepokojující audio nahrávku. Ben uvedl, že byla nahrána v červnu roku 2016. Tedy potom, co už Ember požádala o rozvod a také o zákaz přiblížení. Takže v první řadě bych chtěla říct, že mi přijde zajímavé, že se Ember s Johnnym potkala, když předtím musela požádat o soudní zákaz přiblížení a vypadalo to, že se Johnnyho bála a strachovala se o svůj život. Potkala se s ním prostě hned v, hned v červnu. No a vlastně i teď u toho soudu nastal moment, kdy se ti dva měli střídat, tuším, právě na té uh, tribuně Světku. A Ember úplně zacouvala, když viděla, že se k ní Johnny blíží. jako by se ho bála. Samozřejmě většina lidí má za to, že to Ember hrála. Je to opravdu zvláštní, že se ho bála jakoby před tím, když požádala o ten zákaz přiblížení a i teď, ale v tom červnu se s ním klidně potkala a byla v jeho přítomnosti během toho, co měl nůž. Protože celá ta audionahrávka byla o tom, že se Johnny chtěl pořezat nožem. Mnozí ani nechápou, proč to Ben vlastně vytáhl a nechal to přehrát, protože to nedokazuje, že by Johnny chtěl ublížit Ember. On tam ublížuje jen a pouze sobě, nebo chce ublížit jen a pouze sobě. A v podstatě to jen poukazuje na to, v jak špatném rozpoložení byl. Myslím si, že to Johnny mu spíš jen získalo sympatie. Ale nevím, to je jenom můj názor. Ben to nechal pustit opravdu až úplně na závěr. V pátek. A potom se už nic dalšího neřešilo. Vypadalo to, jako by to tak Ember a Spol naplánovali schválně, aby Johnny ho vydeptali. On si v průběhu poslechu nahrávky musel i otřít slzy. Bylo znát, že ho to znepokojilo a dojalo. Ember můžeme na nahrávce slyšet, jak Johnny mu říká, aby to nedělal, aby si neubližoval, že ho to nezbaví bolesti, kterou cítí uvnitř. Tvrdila mu, že to ví, protože to zná z vlastní zkušenosti. Další týden, no, nebo spíše jen první den dalšího týdne, opět vypovídal Johnny a ještě stále mu pokládal otázky Ben. Tentokrát jsme si mohli poslechnout ještě horší nahrávky, na kterých Johnny na Ember křičel zprostě, opravdu nahlas, opravdu hodně zprostě, nadávalý. A v jedné nahrávce Ember Johnny mu dokonce řekla něco ve smyslu, že Johnny típe cigarety, že típe své cigarety od druhého člověka a že jeho chování musí mít následky. A na to jí Johnny odpoví, ať drží hubu a označí ji s prostým slovem. Johnny potom dostane prostor se vyjádřit. Měl sice jen potvrdit, že v nahrávce nerozporoval to, co mu Ember řekla a místo toho jí nadával, ale on na to neodpověděl jen ano nebo ne. Zvolil delší odpověď, ke které nebyl vyzván. Uvedl, že Ember v tom záznamu určitě jen přeháněla, protože oni nikdy cigaretu netípnul. Lidé z řad veřejnosti se o té nahrávce dost baví nebo bavili. A uváděli, že pokud by Johnny o Ember uhasil cigaretu, tak by jí potom s největší pravděpodobností zůstala velmi specifická jizva nebo jizvy. A ty Ember prozatím neukázala, nebo neukázala ani fotky takových jizev. No a potom přišla na řadu audionahrávka, která mě celkem celkem dost vyděsila. Myslím, že Johnny ho hodně poškodila. Můžeme na ní Ember slyšet, jak Johnny mu říká Týden předtím jsem se složila a brečela jsem ve své ložnici potom, co jsem se s tebou rozešla potom, co si mě zmlátil. A o týden později se objevíš mezi dveřmi s tím, že se chceš rozloučit. Dobře, tak se se mnou rozluč. A na to Johnny odpoví, já jsem to řekl. A Ember na to, ano, řekl. A potom ji můžeme slyšet, jak řekne, že mu ukáže zprávy, aby se mohl podívat na data. A potom se dohadují, jestli Johnny řekl, že se přijde rozloučit nebo ne. Ale to pochopitelně není to podstatné. Podstatné je, že Johnny nerozporoval, jestli Embers byl nebo ne. Okamžitě se začal hádat o tom, jestli řekl, že jí přijde dát s Bohem. Takže to je trochu divné. Opravdu, řekněte, že to není takové až usvědčující. Myslím, že to Johnnyho dost poškodilo. Ben ty nahrávky pouštěl jednu za druhou a neptal se Johnnyho na otázky, takže on tak nemohl vysvětlit, co tím myslel, nebo co se dělo. A jeho frustrace viditelně rostla. A k této nahrávce se tedy Johnny též nevyjádřil. Často jsem se setkala s názorem, že Ember tuto nahrávku pořídila, když byl Johnny naprosto opilý a že se nejspíš ani neuvědomil, co mu řekla a proto se neohradil. Ale ruku na srdce, kdyby to bylo naopak a Johnny by na té nahrávce tvrdil, že ho Ember zbyla a ona by se potom začala hádat o tom, jestli něco řekla nebo neřekla a nesnažila by se uvést na pravou míru spíš to, že ho nikdy nezbyla, tak bychom to brali jako jasné přiznání. Vlastně přímo takové, Dost podobné nahrávky jsme slyšeli a většina lidí takový závěr učinila. Lidé většinou mají za to, že tuto nahrávku a i většinu těch ostatních Ember pořídila schválně a říkala v nich to, co říkala, aby ty nahrávky později mohla použít právě třeba u soudu, nebo aby jimi Johnny ho mohla vydírat a přimět ho tak, aby kývl na majetkové vyrovnání, na které by jinak neměla nárok. Prostě chtěla z jejich rozvodu vytřískat peníze. Já tuto teorii naprosto chápu, dává mi smysl, ale ta nahrávka ve mně prostě vyvolává velké pochybnosti. Nechci měřit dvojím metrem. Opravdu mi nejde do hlavy, proč by Johnny neřekl vždyť já jsem tě nikdy neuhodil, o čem to mluvíš, co si vymýšlíš. E, prostě se to tak nějak nabízí. Něco takového měl říct, pokud ji nikdy v životě neuhodil. Na to další reagoval docela... Docela rychle, docela svižně, takže nevím, co se o tom má myslet. A budu moc ráda za to, když mi do komentářů napíšete váš názor na tuto nahrávku. V dalším záznamu Johnny Ambr řekl, že pokud neodejde, pokud se on sám nevzdálí, tak nastane krvavá spoušť. Stejně tak, jako k tomu došlo tehdy na ostrově a ještě na jiných místech. Tato nahrávka, naopak, podle mě vůbec nic. Nedokazuje, protože tím Johnny mohl myslet, že pokud neodejde, tak ho Ember napadne nebo že se prvou vzájemně. Prostě to vůbec nedokazuje, že tím Johnny myslel, že pokud ho nenechá se vzdálit, tak ji napadne. To tam prostě neslyším. Dále se Ben snažil porotu přesvědčit, že by se ani nemělo řešit nic, co se stalo předtím, než Amber napsala ten článek pro Washington Post. Říkal, že nezáleží, co se stalo předtím, protože Johnny Ember žaloval kvůli tomu článku, ne kvůli něčemu jinému. No a jak jsme si řekli, po křížovém výslechu, který provedl jen zástupce Ben Rottenborn, Johnny mu znovu podával otázky jeho tým. Jak již bylo řečeno, měli za úkol ty otázky směřovat tak, aby Johnny upřesnil některé věci, na které se ho Ben ptal. Bylo potřeba napravit nějaké škody. No a taky jasné, že byl Johnny vyzván, aby se vyjádřil ke všem těm uh, hrozným SMSkám, které psal všem možným lidem. Uh, připomínám, Johnny psal například to, že chce Ember upálit a podobně. Uvedl, že se za to, co psal stydí, není na to hrdý, ale prý to napsal, když trpěl a cítil se na dně. Prý se s tou bolestí prostě někdy vyrovnává černým humorem, ale rozhodně nic z toho, co napsal opálení a topení nemyslel vážně. Dodal, že vlženě vyrůstal na britské komediální skupině Monty Python a má rád černý humor a ta SMS o upálení Ember. Prý byla skoro až citací z vystoupení Monty Python. Měli prý vloženě sketch o pálení čarodějnic. Dále bylo potřeba aspoň trochu vysvětlit to, jak Johnny Ember nadával zprostě. A dozvěděli jsme se, že někdy lidem nadával zprostě i v dobrém. Potvrdil to i jeho kamarád Isaac Baruch. Jemu prý nadával zprostě taky. Johnny, Johnny má zkrátka určitý slovník a používá ho, ať už je naštvaný nebo ne. Ale to samozřejmě Neomlouvá to, jak Ember kolikrát nadával. Jen vám to říkám, jak se Johnnyho právníci po tom křížovém výslechu snažili napravit škody. A udělali to docela dobře, udělali to opravdu dobře. A mnozí jsou toho názoru, že Ben při křížovém výslechu neodvedl příliš dobrou práci. A to hlavně proto, že se dostupnul na popisování Johnnyho problému s omamnými látkami. Přitom Johnny nám předtím ovšem řekl sám. A k té SMSce, ve které psal, že si dal tisíc Red Bullů a panáku vodky, dodal, že to samozřejmě přehánil. Protože kdyby skutečně pil takovým stylem, tak by skončil v nemocnici nebo by spíš zemřel. Myslím, že asi každému bylo jasné, že to zveličoval, ale o to množství alkoholu a drog v té SMSce až tak moc nešlo. Šlo o ten let, o ten let z Bostonu do LA a to, že Johnny prvně prohlásil, že si dal jednu, dvě sklenky šampaňského a byl v podstatě střízlivý, ale v té SMS psal, že si dal během letu celé dvě láhve šampaňského a den předtím byl mnohem, mnohem víc a požil i nějaké ty drogy. Johnny uvedl, že na tom letu prostě nebyl nijak opilý a hlavně prý nebyl agresivní. Na záchodě v letadle sice vytuhl, ale jen proto, že si dal nějaké uklidňující prášky a šel se tam schovat před Ember, která nebyla v dobré náladě. No, ale ano, v té SMS svému kamarádovi Johnny psal, že se choval nepříčetně a vyjížděl na všechny, kteří se přiblížili. V té SMS Johnny nenapsal, že se tak choval vloženě v průběhu toho letu, ale tak nějak to z toho vyplynulo, nebo prostě choval se tak podle mě už i předtím v průběhu toho letu a možná ještě i potom. Těžko říct, ne všechna jeho vysvětlení se zkrátka jevila jako vyloženě dobrá a byla taková neúplná. Nikdy bylo vidět, že chtěl svoji verzi opravdu prodat a bylo to takové křečovité. Ale teď trošku předběhnu, na Ember to samozřejmě nemá ani zdaleka. Ta při křížovém výslechu působí nebo působila opravdu o dost hůř. Zpět k Johnnymu. Řeč přišla i na SMSky o disko krve pro lidí, o knize, které si mezi sebou psali Ember a Johnny a které v průběhu křížového výslechu předčítal Embrin zástupce Ben Rottenborn. My jsme si ty SMSky předtím nečetli, protože to chci detailně řešit až teď a nechci se pořád ke všemu jen vracet. Johnny Ember napsal, že chce, aby věděla o tom, že existuje kniha s názvem Disco Bloodbath. Já bych to nepřeložila nutně jako disco krvavá koupel, ale jako disco krve prolití nebo krve prolití na disco, nebo něco takového, něco v tom smyslu. Ember odepsala, tu knihu musíme mít. A nepojednává náhodou o minulém pátku a Johnny na to odepsal něco ve smyslu, jak to, že mi dokážeš vykouzlit úsměv na tváři ohledně tak hrozného, ošklivého okamžiku. A napsali, že ji miluje a právě v této SMS jí potom miluj tě označil s prostým slovem. Johnny to vysvětlil dost chabě. Uvedl, že byl v knihkupectví, tedy spíše v antikvariátu, protože ta kniha už se netiskne, neprodává, potom se prodávala jakoby ještě i pod jiným názvem, ale teď už se tuším neprodává vůbec. A právě v tom antikvariátu uviděl knihu s tímto názvem a toho zaujalo. Přišlo mu to zajímavé a vtipné a proto to prostě napsal Ember, protože věděl, že tu knihu musí mít a ona mu odpověděla právě to, že si ji musí pořídit. A potom se zeptala, jestli je to o minulém pátku a Johnny to prostě nevysvětlil. Přičetl, co tam bylo napsané, přičetl ty zprávy znovu a řekl, že jde vidět, že to není žádná vážná konverzace. Prý to bylo vtipkování a sranda a nebylo to o žádném vážném tématu. Tím ošklivým momentem prý klidně mohl myslet něco, co spolu viděli v televizi. Prý si nepamatuje, co se stalo ten pátek, um, ale přijde z těch SMS poznat, že nešlo o nic vážného a to je hlavní. Ale on sám napsal, že se jednalo o ošklivý moment a opravdu mně osobně to přijde jako dost chabé vysvětlení. A já vím, co se mělo stát ten předešlý pátek. Pokud si pamatujete, tak my jsme v prvním videu na toto téma probírali ty incidenty, se kterými Ember přišla a které se řešily v tom soudním sporu mezi Johnem a Deníkem The Sun. A jedním z těch incidentů měla být hádka, při které si Ember měla chtít vyvěsit obraz, který namalovala její bývalá přítelkyně. Amber tvrdí, že to Johnnyho naštvalo tak moc, že tu malbu zničil a ji samotnou zbyl. Prý měl na sobě na své ruce velké prstínky, které rád nosívá a těmi ji při úderu rozřízl red. Ona prý potom padla obličejem na stěnu, na zeď a tak tam potom zůstala krvavá stopa. A to celé tedy měla být ta krvavá spoušť, na kterou Johnny v sms odkazuje. Připomínám, že Johnny ohledně tohoto incidentu už dříve uvedl, že mu vůbec nevadilo, že se Amber chtěla obraz vyvěsit, jiný požádal, jestli by ho mohla umístit jinam než do jejich společné ložnice. A to prý bylo všechno, co řešil. Johnny byl vyzván, ať vysvětlí i tu nahrávku, na které se měl chtít řezat nožem a ve které to znělo jako, že mu v tom Amber chtěla zabránit. Uvedl, že za Amber přijel do San Francisca a nahrávka byla pořízená v hotelu v červnu nebo v červenci 2016. Ember prý chtěla, aby si promluvili i přesto, že měl zákaz se k ní přiblížit. Domníval se tedy, že mu chce říct, že se rozhodla vzít zpátky všechno, co řekla a chce to urovnat. To se však nestalo a on byl zoufalý a taky řekl, že když už ho obrala o všechno, tak ať si vezme i jeho krev. Měl nůž v kapse a tak ho vytáhl, natáhl ruku a chtěl po ní, ať ho řízne. Když ho chce obrat o všechno, tak ať si vezme i jeho krev. Je to poslední, co má. A když to nechtěla udělat, tak to ze zoufalství chtěl udělat on sám. Je to samozřejmě hrozné chování z, i z Johnnyho strany. Vyvíjel na Ember určitý nátlak, bylo to toxické chování, ale musíme pochopit, že byl nejspíš hodně zoufalý. Taky to nemá v hlavě úplně v pořádku. Opravdu nechápu, proč přesně Ember a její tým tuto nahrávku vytáhli, protože to skutečně nesvědčí o tom, že by ji Johnny ublížil, chtěl ublížit sám sobě a spíš to dokazuje, že ho vydeptala a že se ho nebála, ani když měl nůž v ruce v její bezprostřední blízkosti potom, co požádala o zákaz přiblížení. No a i když některé Johnnyho odpovědi a vysvětlení byly slabější, tak to všechno zachránila poslední nahrávka, která se před soudem přehrála v rámci Johnnyho výpovědi. Byla to nahrávka, kterou svět už znal. Byla veřejnosti známá a všichni čekali, kdy u soudu konečně zazní. Johnny později uvedl, že ta nahrávka vznikla potom, co Amber požádala o rozvod a potom, co požádala o soudní zákaz přiblížení Johnnyho k ní, ale bylo to zároveň předtím, než vznikl záznam v tom hotelu v San Francisku, o kterém teď byla řeč. Na této nahrávce můžeme Johnnyho slyšet, jak říká, že to zašlo moc daleko, že to trvá už moc dlouho a je potřeba s tím vším přestat. Je potřeba to ukončit. Myslel tím, že je potřeba ukončit celou tu situaci s těmi obviněními. A Ember řekne, že neví, jak má získat zpátky své dobré jméno a důvěryhodnost, Johnny nabídne řešení ve formě společného prohlášení. I don't know how to get my, um, On, on Dále Johnny v nahrávce řekne, že v prohlášení uvedou, že se mají rádi, že přiznají, že se v minulosti hádali, ale to je jedno, že o tom už všichni ví. A Amber na to odpoví, že to není jedno, protože přišla o veškerou, o veškerou důvěryhodnost. Nikdo jí nic neuvěří a Johnny odpoví, že se přestají obvinění, prostě nějak společně budou muset dostat. A zeptal se jí, proč s tím tedy šla na veřejnost, proč ho takhle obvinila. A ona mu odpověděla, že to nevypustila ven, že ji k tomu donutil, že k tomu byla donucená jeho týmem. Ale že ví, že jí to Johnny nevěří, ale prý si to, prý si to sama nevybrala. Johnny odpoví, že on to nevypustil a uvedl, že si promluví se svým týmem. Amber poté řekne, že ani nezavolala na policii a Johnny ji přeruší a připomene jí, že mu tvrdila, že policii zavolala její kamarádka Io. Oni se baví o tom incidentu z 21. května 2016, kdy Johnny přišel do bytu pro věci, um, došlo nebo nedošlo k hádce a přijeli tam policisté, ale hned zase rychle odjeli, protože podle nich k ničemu nedošlo. Pokud si pamatujete, tak Amber během té Johnnyho návštěvy telefonovala se svojí kamarádkou Io, takže ta poté zavolala na policii. Nejspíše proto, že přes telefon slyšela, jak Amber křičí Johnny přestaň mě být. Ale mm, je možné i to, že o to Amber svoji kamarádku vyloženě požádala, protože to je přesně to, co Johnny poté v té nahrávce řekne. Amber se mu totiž snaží tvrdit, že policii nezavolala a když přijeli, tak se ho zastávala a kryla ho a neposkytla policistům žádné prohlášení o tom, co se stalo, aby ho ochránila. Když tohle řekla, tak na ní Johnny trochu vyjel a připomenul jí, že ona svoji kamarádku požádala, aby ty policisty zavolala. A Ember na to, aha, jo, tak promiň, ale když se to mezi námi vyhrotilo naposledy, bála jsem se o svůj život. Johnny přerušil a řekl, Ember, prosím tě, já jsem přišel o svůj prst a hodila se mi láhev na nos a prostě vyjmenoval, co všechno se stalo jemu a působilo to jako, že to, co se někdy mělo stát jí, je oproti tomu nic. Ona se totiž Janimu snažila říct, že se tehdy bála, že ji zabije a na Fingu je to jako nehodu. A on jí v podstatě řekl, prosím tě, o čem to mluvíš, podívej se na to, co si ty udělala mě. No a potom se Ember rozohnila opravdu hodně a řekla mu ono proslulé, jo tak jdi, řekni světu, řekni porotě a soudu, já, Johnny Depp, jsem obětí domácího N, a uvidíme, komu budou věřit, uvidíme, kolik lidí ti uvěří a kolik lidí se přidá na tvou stranu. A potom, co tato nahrávka skončí, Depp přítomným v soudní síni potvrdí, že jí na to odpověděl, že ano, já, Johnny Depp, jsem obětí domácího N. A potom Johnnyho zástupkyně, Johnnyho odvolala z tribuny svědku a jeho výpověď tím skončila. Takže to skončilo pro Johnnyho velmi dobře. Udělal velmi dobrý poslední dojem. Protože tato nahrávka byla velmi důležitá. Amber na ní uvedla, že Johnny ho nechtěla obvinit. Um, prostě to nechtěla, říká, že k tomu byla donucená a mluví o tom, že chce, aby se to napravilo. A potom mu říká, že mu nikdo nebude věřit, pokud s tím vším půjde ven on. No a potom šel na řadu další svědek, kterým už nebyl Johnny, takže zde ukončíme toto video. Určitě jsem spoustu informací z jeho výpovědi vynechala, ale musela jsem zmínit opravdu jen to nejdůležitější. Pokud chcete i nadále sledovat tento případ se mnou, tak prosím odebírejte můj kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu prosím dejte like a připomínám, že je stále k dispozici nějaký můj merch na webu krimipríbehy.cz. Pokud mě chcete podpořit trochu jinou formou a získat zároveň dřívější přístup k příběhům a také přístup k bonusovému obsahu, můžete se stát mým patronem. Odkaz na patron a všechny ostatní stránky najdete v popisku videa. Teď bych tedy, tak jako vždy, chtěla moc moc poděkovat všem patronům, jejíž jsme na právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou. Ano, zašmodrchaný jazyk, děkuji. Denča, Evangeline Black, Redhead20, Katka, Tereza, Nikola, Sofie, Michal, Matěj a Petra, Miranda, Anet, Sage, Petra B, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evžénie, Gigi, Aťka, Markéta, Andrea, Martin, Dagmara, Jitka, Kate von Hell, Mirka a Anička. Děkuji vám, že si nastavujete takovéto hezké niky. A všem vám děkuji za zhlédnutí a za komentáře a uvidíme se zase příště.